Jsou klinické studie, že i ty hlubší, třeba například mimické vrásky, které už jsou výraznější, tak že třeba do týdne, 14 dnů už jsou viditelné výsledky. Ani se to nelepí, velmi, velmi příjemné, velmi jemné, takže vím si úplně představit, že na toto by ještě išel make-up a půder a všechno ostatné a stále ta pleť by byla taká svěžá. Jsou to různé typy těch hyperpigmentací a vlastně tady to sérum Cellular Luminous 630 je zaměřené právě i na tyto problémy, třeba po akné. Když pozorujem vrásku, hlubokou vrásku, ako dlouho trvá, kým toto sérum začne účinkovat? Dle klinických studií dokonce už jsou viditelné výsledky po 7 dnech. Má sobě vlastně jak tu péči, preventivně řešíme už ty hyperpigmentace z té řady Cellular a má to tu patentovanou složku vlastně Luminous 630. Obsahuje kyselinu hyaluronovou, čiže ta hydratuje pleť a taktiež bojuje aj proti pigmentovým škvrnám. Dobře jsem to zrovna. Luminous složka bojuje proti pigmentovým škvrnám. Tohle je přímo krém na jejich typ pokožky, na tu hrubší strukturu a na tu pokožku, která má víc těch mazových žláz a mělo by jim to sednout. Pojďme si představit tuto micelárnu vodu Skin Glow. Může sklidnit, protože tam je obsažení třeba například skvalan. A to sklidňuje, regeneruje pokožku. To je také praktické, celkom cestovné balení, dovolím si povedať.